Ahoj, opět jsem hlásí doktor Zet s novou sérií, která je ze hry Kingdom Two Crowns. My jsme kdysi hráli základní hru Kingdom, pak Kingdom New Lands, tak vyšlo Kingdom Two Crowns. Tak jsme hráli tady Shoguna a nedávno se objevilo nové DLC, nebo možná je to Free LC? Bylo to zadarmo? Nevím. Dead Lands, mrtvé země. A no, tak si to zahrajeme. Pár z vás to žádalo tak nějak v komentářích, tak proč ne, když už jsme hráli všechno, tak proč nedat i tohle teda? Že jo, no akorát to bude teda těžký rozpomínání a vzpomínání na to, jak se to, co se to. A navíc já nemám nejmenší tušení, co je tady novýho. Takže jo, to bude velmi zajímavé hledat a zjišťovat. Zase královna, vezeme korunu, no výborně, hele, kingdom a dvě koruny tu jsou dokonce a praskaj, no tak takhle dopadne moje království. Hele, duch nějaký. Duch. Nazdar duchu. Tudy mám jít? OK, dobrá, tak jdeme tudy. Duch mi ukazuje, jsem královna, která si nechá radit od ducha. OK, postav se zde, jasně, jo, vidíte to, schodit mince, to si pamatuju, oh, rekrutovat, jasně, vyházíme mince, dobrá, kup podržku luk, a následuj mě sem, tady máme kladivo, no, výborně, postav se zde a postav zeď, OK, a následuj mě, tyhle, tomu říkám svižnej tutorial. A počkej, já tady mám taky postavit zeď, nebo tady, hej, a co tady, počkej, aha. Tak ne, tak mám prejet dál. Tak jedeme sem. Postav se zde, jasně, narekrutovat. Chápu, chápu. Kde je druhej? Ještě nějaký? Tam, schovaný za bukem. Tak, zpět. OK, doleva. Počkej, nesmíš na mě tak rychle, duchu. Nesmíš na mě tak rychle. Je koník se musí napapat. Je unavený hnedka. Mimochodem, to je nějaký démonský koník, nebo? Co to je? Co to je za koníka? To je démonský kůň. Jo, pokácet strom, vidíš to, tak se budeme rozšiřovat. But it will cost you more than clear the land. Jo, vyčistí zemi, nebo no, a bude ti to stát víc než jenom mince. No, protože občas o něco přijdu, že jo. Tak, pojď sem, jdeme sem. A kup si dalšího lučišníka. Kupuju. Stav, rozšiřuj a braň. Dobrá. Provedu duchu, díky. No, a teď jsme na to sami. Tak jo, dobrá. Hele, mince. Vole, kde jsi to vzal? Ty to sem. Jou, další mince. OK, hele, mince. Postavím si zeď tady. Máme jednu minci. Pojďme to proskoumat doprava. Tady je tábor. To je ten. Ten mi vozí vždycky mince, že jo? Počkej. Tak uvidíme. Jo, tady má chajdu. No, já to nemůžu, jestli si pamatuju dobře. A, loď tady je. OK. Tady budeme muset opravovat tu loď, abychom se odsaď dostali. Jestli si to pamatuju dobře. A truhla! Sakra! Hro, nech mě to doříct! Mincí, tyho, jsem bohatá královna. Prdím na vás, jedu domů. Jestli si to pamatuju dobře, tak... what the fuck? Tak... když se rozšířím moc, tak přijdu třeba o ten kemp, nebo přijdu... nebo přijdu... o toho obchodníka, nebo obchodníka, ten, co mi vozí ty mince a tak dále. Diamanty vlastně, jo, to přidali ty diamanty tady, no to nemám. Počkej, diamanty se získávají jak? Diamanty se získávají pak... Za co? Diamanty se získávají z ostrovů, ne dalších. Nebo? Co je tohle, jeden diamant tady. Tady bude lepší kůň, ne? Není tady lepší kůň náhodou? Kurňa, tady je dalších... Já se tady nemůžu napást, to je problém. Au, lidi! OK. Tady bude portál. Si tady napasu, jestli vám to nevadí. Au, ta socha tam. Hele, sluníčko zachází. Au, jo, já vím. Nelezte ven. Můžete tam zůstat. Problém, že to sluníčko není moc jako vidět tady v těch... já se obávám, že tihle dva joudové to nestihnou asi domů. Nebo domů k nám včas. Do svého nového domova. To je docela dlouhá štrika tady odsaď. A na tyhle portály se nedá útočit? Nebo
dá na těch veskalách. Ono, mám takový pocit, že to měnili, ne? Pak v rámci těch jednotlivých dílů. Teď si nejsem jistý. Vím, že se dají ničit ty jednotlivý, ty portály. Co se tady někde objeví uprostřed té mapy. To jo, ale tenhle ty konečný. Takže to šlo zasypat, ale teď nevím, jestli to jde furt, nebo jestli to změnili. Tyhle, na letiště prdíme. Letiště necháme. Prvé se rozšíříme. Ten kůň bude mít za chvilku dost. Pojď za náma. Dělej. Tak. Ježiš, ty kráso, co jsi, ty jsi měl teda napilno, hele, čeče. Jsem, hele, počkej, tak. Tady si zaplatíme dalšího lučišníka. Ty mi dáš taky prachy? Nebo počkej, já ti musím zaplatit prvé. Ne? To nejde, ale. What? Oh, díky. Oh, ty sochy tam? Tam jsou dvě? Oh. Tak možná příště. No, nevím, uvidím, jak to funguje. Oh, shit. Pal, démon! Zab ho! Joj, ty jsi, ty vole, co jsi za ostrostřelce? Okay. Přišli mi ty lidi, nebo tady přišel někdo, ale to nevím, jestli je ten... Ten kohout tamhle. Jsi dalšího stavaře nebo lučišníka? Lučišníka. A koupíme si teda tohle. Mám to... Jsem takový bohatá. Takový bohatá. Jsem takový bohatá princezna. Královna. Jsem královna nebo princezna? To už asi nikdo nepřijde, co? Ta první vlna je docela slabotá asi. Pojďme proskoumat vlevo zase pro jistotu. Hele, tady to pokácejte, tady nic není. Farma. OK. Ty jeleny můžeme nahnat k nám domů, ale to je vždycky takový oprus strašnej. Ale, lučišnická sucha, ty můžu darovat. Jo, vlastně oni to zase taky změnili na ty drahokamy nebo diamanty, nebo co to je. To dřív bylo normálně za peníze, že jo, si pamatuju. Si víc pamatuju ty úplně starý díly, než tenhle, co jsme hráli naposled. Ach jo, no. Tečkej, tak kam dojedeme tady? Tady se nažereme. No tady zeď fakt stavit nebudu, jako to se na mě nezlobte. Tady zeď stavit nebudu. Ou, truhla! Hezký, jdu to sem. Jo, počkej, nebyli v těch truhlách drahokamy náhodou? Nebo tam byly jenom mince? Nebyly tam i drahokamy? Že bych já měl jenom jako smůlu takhle na drahokamy? Ou! Tenhle portál se dá zničit, ne? Nebo nedá? Asi dá. Musím já ho zničit? Když budu chtít odjet? Tyjo, to bude otázka. To uvidíme, uvidíme. Napasem se a odjedeme. Takže máme co? Tady máme tábor. A máme dva tábory vpravo, jenže ten jeden tábor je strašně daleko. Ten se úplně nevyplatí. Tenhle je relativně blíž, mi přijde. Možná. Každopádně jeden máme hodně blízko, ale ten díky němu se bohužel nemůžeme jako nikam extra rozšířit. Poběžíš doprava, jelene? Dělej. Tyhle jsou úplně neschopný, ty jelení. Tady ho trošku masakrujou, ale... Máš peníze? Nevole, střílej na jelena! Zapte jelena! Zapělena! Měli to. Hele, rozšíříme se vlevo. Tak. Bum. Dík. Postavte tohle. Bum. Potřebuji dalšího stavaře, mám jich málo. Bum. Oh, peníze. OK. Oh, teď mu zaplatím. A dobrá. Učišníka, dej to sem. Lepší... Zeď, jasně. Oh, díky. Hej, mince. Moje peníze, můj peníze. Oni mi vypadly peníze z peněženky. Téhle stranu nesmíme pokácet. Tady se můžeme rozšířit dál, jenže tím přijdeme o to,
o ty slípky tady, takže nebudem tolik vydělávat. Vem si luk. Vem si luk. Tak. Výborně, tady jsme rozšířený, to je krásný. Kule. Kušníka tam máme. Kuš. To byl zásah. Dobrá, dobrá, dobrá. Můžeme vylepšit i tohle? Můžeme, jsme bohatý. Můžeme dovolit vše věcí normálně. Máme lepší zdivo. Jsem možná nemusel upgradeovat ty zdi, tyjo. Ušetřil 6 zlaťáků, že jo. On tady nějak bylo. Tak, máme víc těch, máme víc stavařů. Tím pádem já budu moci jet doprava a koupit ten... tu loď začít opravovat. To by taky mohlo jít, ne? Tak. To nám peníze vystačí, výborně, takže stavaři půjdou a začnou to opravovat. Teď je otázka, jestli já chci jet fakt doprava a... Ale jo, je začátek ne, tomu bychom mohli jít doprava, ne? A naverbovat ty dva vidláky. Jo, pojedem doprava. No dobrá, vidláci naverbovaní, ale to teda nebudu dělat asi příliš často. To bude tak... Už budeš dát naposledy. Když jsme tady byli na začátku dne, protože to je fakt štreka strašná a já už nic jiného nestihnu udělat. Když bude zase večer. A jako upřímně zase, co bych chtěl dělat, že jo? Nemám nutnou práci teďka, co si budeme povídat, že? Ale myslím, že farmy bychom mohli zkusit nějaký postavit, ale já nevím, kde jsou. To jsou tyhle ty potůčky tady takový. A nějaký jsem tam neviděl moc blízko. Uvidíme, někde tam bude muset být, ale... Jestli bude až za tím táborem, co máme tady vpravo, kousek od toho našeho království, tak to teda jako tam nejdu, hele. Třeba to loď už bude jako normálně. Už je skoro hotový, ne? Hoši, už to máte hotový. To je všechno. Si pamatuju, že se tam muselo platit jako neskutečný dardy, aby mi to dostavili. Mě říkají, že to je hotový, jako. To je nějaký divný, ne? To je nějaký hodně levný člun? Co jste mi to postavili? Nějaký šmejt, jako? Co jsem to koupil, tyjo? Nějaký Lidl člun? Byl fakt si, tyjo. Ještě mi řekněte, že dostanu druhý zdarma. Ne, dobrý, ještě tam musím dodat nějaký materiály, okej. Okay. Jenom nějaký základ, aby to drželo. Hele, nechcete utíct náhodou, joudové? Myslím, že se blíží asi noc. Takže bychom mohli bychom jako trošku se vrátit. A myslím, že tam budu mít prachy, ne? Od toho obchodníka. Nebo pocestního. Hoši, od vás si to vyberu třeba teď. Nažeru se a jedeme za tím joudou. Tak, dej to sem. Nebo ještě ne? Ještě ne. Jo, až ráno vlastně, okej. Okay. Chceme... Hele, jednoho lučišníka. No ty tam neběž. Ty zůstaň tady, s tebe bude stavař, Joudo. Tak, výborně. Ale, farmáři tady máme. Zdravíčko, farmáři. Postavíme nějakou farmu, ale kde? Měsíc. Měsíc. Zapte slepici. Tak, tady máme další vidláky, doběhly, to je super. Tak budou z nich další lučišníci. Tohle se dá upgradeovat, ale na to potřebuji co 12 mincí. Ajajajajaj. Potřebuji to upgradeovat. Myslím, že jako na tomhle prvním ostrově, jestli to je nutný vůbec se s tím zdržovat. Není? Je? Nevím. Tady asi už nikdo nepřijde. Hele, tady je farma. OK. Pokácejte mi tohle. Tady je totiž další věž. Věž, zeď a tady je věž, to je pěkně pitomý, že to je předtím. Je teda hodně pitomý, jak to tady uděláme. Teď je otázka, jestli se chci rozšířit až sem a mít tady zeď a věž předtím, nebo jestli vůbec chci být věž předtím, anebo jestli uděláme tu farmu tady a tady uděláme zeď. Můžu tady udělat farmu. Nebo můžu farmu dělat jenom u sebe. Já můžu udělat farmu.
Oni budou muset, oni budou chodit domů, ale ono to vyjde docela na dlouho, to bude jako až trika dlouhá. Z tebe bude farmář z jednoho, mám nějakýho jednoho? Jeden tady, Cupitá. Cupitátu, Navalmany, Navalove. Tak běž, koupíme si další upgrade? Proč ne, hele, já chci vidět, co dál. Co dál bude? Kámen, ne? Je tam kámen už? Asi jo. Nebo musím kámen někde získat. Já možná kámen musím někde získat vlastně, že jo? Ježiš, manko to. Ne, počkej, tady. To ne, to není upgradelý. Tak upgradeněte boha jeho tu zeď. To potřebujeme. Čo? To bude furt dřevěná, mám kej pocit. Ukaž. Ukaž se. Stavaři, ukaž se. To je furt obič dřevěná. Já myslím, že kámen se tady musí nějak objevit. Asi jo. Jak říkám, mně se motají normálně dvě. Mně se motají ty díly dohromady. Oh, tady věž. Jsem si nevšiml. OK. A já to můžu upgradeovat za 8 zlatáků. A oni budou zůstávat v tom. Chci, aby zůstávali v tom. To je taký blbý, ne? Problém je, že on nebude chodit jenom za zeď, on bude chodit až sem. On bude chodit až sem, což je docela jako blbé. Jo, já můžu dávat peníze do úschovny, co? Počkej, tady tomuhle Joudovi. Dík. Nic. Vybíráme daně. Daně vybíráme. Pro chudou královnu. Dejte mi daně. Tady musíme postavit tohle, zatím naverbujeme tohohle joudu. Ještě tu jeden? Vy víc nemáte? Tady je jeden schovaný žebrák. Žebrák jeden schovaný. Za stromem se ukrýval. Tady musím kámen mít, no, dobrá, dobrá, dobrá. Tady by to chtěl se rozšířit dál teda, no, tím přijdu o tohle lovec, tohle tu půdu, no. Ale bude tu docela dobrá obrana. Je tu zeď a je tu hnedka věž, tak to je v pohodě. Tady uděláme co? Tady nic, tady vybereme peníze, nějaký budou mít, hele už jdou. Až mate jeden tady, druhý, třetí, čtvrté, já jsou mrtvý a ještě slepici, to je jako bonus. Jo a farmář se vrátil, že jo? Vždycky ten sprint u těch koní mi dělá problémy. Farmář je tohle, ok. Koupíme si ještě jednou farmáře. Může být na jedné farmě, může být dva. Uvidíme. Nebo spíš kolik jich tam vůbec může být, takhle. Dalšího tohle joudu. A jsem bez peněz normálně. Kikiriki. Taková salva na jednu slepici. Hoši, to se nevyplatí. Tohle, chudák kohout. Já vím, že vás to štve kokrhá ráno, to mě tak jako úplně se nelíbí, ale nemusíte ho úplně takhle jako masakrovat. Dobrá. Můžu se tady rozšířit už? Blup. Blup. Přijdu teda o prachy, no, tady z tohohle. Ale máme farmu, ta to může třeba kompenzovat nějak. Abych jako teoreticky mohl docela rychle vypadnout, čo? Neinvestovat do těchto věcí, ale rovnou opravovat loď. Já si nepamatuju, ale kolik těch peněz je potřeba. Tak, dejte prachy. Vy ještě prachy nemáte, co? Jo, teď jako když tady postavím zeď, tak si zruším farmu, nebo co to, jak to? Ach jo. Mi přijde, že tady je to zbytečný, to nějak, nevím, možná ne, možná jo. To je otázka, to je otázka. Hele, našetříme, tenhle den ještě našetříme peníze, to už, on už je poledne, já tam nepolezu k té lodi. Je trošku daleko, respektive ty, to jsem nechtěl, kámo, nebo to jsou úroky.
Oni ty stavaři, než by tam dorazili, tak by byl šmitec. A oni jsou tady všichni, ok. A to je docela daleko. A zase tak daleko to není. Ne, půjdeme tam ráno, ne, kašlu na to normálně, kašlu na to. Pošleme tam ráno. Hele, přijít o kladivo. Přijít o kladivo znamená přijít o 3 zlaťáky. Přijít o vesničana znamená o další zlaťák. A 4 zlaťáky jsou jako docela velký mění tady v místních krajinách, takže to já si jako dovolit to úplně nemůžu. Tady vy už nic nenalovíte, no. Tady je mrtvo. Tady je pusto prázdno, tady jsme to zastavili. Výstavba tu proběhla. Já nevím, jestli se mi tu ještě něco postaví, nějaká budova. Asi vypadá, že ne. Můžu upgradeovat? Ne, jenom když budu mít kámen. A teď je otázka, jestli já můžu mít kámen tady na téhle mapě, na tomhle prvním ostrovu, protože jsem tady nenašel nic. Farmáři, utíkejte! Stíhají to? Vypadá, že to stíhají asi. Dík. Jak probíhá to farmaření tady? Vždycky to bylo jako, že to je sklizeň a pak to vysype spoustu zlaťáků, ale tady mi to přijde, že ty farmáři mi dávají ty zlaťáky postupně nějak. Hohoho. Nic. Kabá vlna. Pojďme se podívat doprava. A tady je vlna, ok. Palte. Jo, tady jsou horší ty lučišníci. Tady hoši budou potřebovat ještě trénink trošku možná. Radši. Tak jo, dobrá, tak jdeme poslat stavaře na tu, na tu loď. Tebe koupím ještě, proč ne? Vždycky se hodí nějaký volný vesničan. Člověk operativně může zařadit mezi stavaře nebo lučišníky. Nebo případně farmáře. Tak, pojďte stavět. Oh, oh no. OK. To bylo takhle rychlý. No dobrá. Což znamená co jako? Že už jedeme? Nebo ještě ne? Nebo jak to? Ježiš, já si to nepamatuju. Ten tam běží. Co tam jdeš dělat? Jdeš do toho klepnout? Tam je ten zvonec. A on už pluje. A oni už jdou. A tady jsou další. Počkej, a ti jdou taky, nebo? Ty si zastavili. Nebo je mám poslat? Já je nemůžu poslat. Oh no, teď jsem něco šeredně zkazil. A nebo to funguje jinak. Ne, ty jdou prý zase. Dobře, ten jeden to... Ne, on to posunul akorát. OK. Chceme to teďka se nalodit? Kde je slunce? To je... Člověk normálně neví, jak to funguje už. Dobrý, to je tady. Tak pojďte, jdeme, tak jedeme, ježišmarja. Jedeme, doufám, že jsem nemusel zničit prvé ten... ten... Jak se tomu nadává? Ten portál vlevo. Pff, to by bylo nemilé. Hoši, budete to tady hlídat, jo? Za chvilku jsme zpátky. Dej se mince. Dík. Kde je ten Yoda? Tamhle. Ty mi taky dej mince, jo? Naval, nebo... To jsi měl... What? On mi dal všechno zpátky už předtím? Půjdeš s náma, nebo... Nejde, jsem přišel o 2 zlaťáky, ale naval... Zpátky zlaťáky, naval. Tak nic, okej. Okay. No, dobrá. A se pojďme podívat na loď. Jestli to je jako všechno tohle, nebo ještě něco? A jako moc nás není, no, co si budeme povídat. Cink cink. Co znamená cink cink? Jakože někdo jde ještě? Nebo...
A nevím, jestli jdou naši ještě. Nebo už nejdou. Asi nejdou. To už by tady byli. Tak hele, razíme pryč. Než přiběhnou démoni. Máme vůbec za to peníze? Vypadá, že jo. Co to? Jdeme, půjdeme vpřed. Uhu. Co to je, 6? Tak jo. Tak to bylo Kingdom Two Crowns. Tak jsme to dohráli. Docela rychlá hra. Tak. To byl první ostrov. A na tom prvním ostrově jsme měli, tam byl nový mount, myslím, že tam byl, že jo? Ale žádný diamanty jsme neměli, jeden portál tam byl, nevím, co znamenají ty značky, ten portál je jako, že se dá si zničit, nebo jako, že to je ten zničitelný portál, nevím, ta vlevo, ta nahoře úplně značka, co to je, jako kámen, nebo nevím, diamanty 0, jakože tam nebyly žádný, nebo že jsme nenašli žádný, tady už toho je víc. Tak pojedeme sem asi, no. Pojedeme na ten další ostrov, který je v řadě. Uvidíme, co nás bude čekat dál. Ale uvidíme zase příště. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Začátek téhle nové série z Kingdom Two Crowns. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte komentář dolů pod video. A já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.